krmení šneků. Tak no, vem si granulku. Tady je, no. Vem si. No. A už jí. Granulku. Vem si granulku. Je. No. Tak mu jí dej na zem. No, vem si. Tak, hezky To by se klepe papej. ruce. Papej. Hezky papej to. Ty už nechceš granulku? Papej. Papal granulku. Tak ještě chceš? Bude ti špatně. Tak, ještě jednu. Tak no. Vem si. Tak. To dlouho trvá.